Manželé Klusovi, jak se vám zamlouvá český školský systém? To bude na dlouho. No, my jsme na úpatí, že jo? Protože Josefíně bylo letos 5, takže ještě máme pořád trošku čas. Ale je fakt, že je prostě zarážící, že člověk chtě nechtě s nějakým přístupem k výchově a s nějakým životním stylem je v rámci toho současného, z toho stávajícího systému jako házen trošku do extrému. Že my opravdu stojíme před tím rozhodnutím, jestli náhodou jako se nedomluvit tady s kamarádama, který mají stejně starý děti a nezaložit si nějakou komunitní školu. Jako. Ale není to řešení prostě, protože potřebuje pomoc ten systém jako takovej. A musíme být zodpovědní vůči své společnosti. Takže proto jsme třeba tady, proto jsme se seznámili spolu, abychom nějakým způsobem mohli právě ty dva extrémy, to státní školství, který prostě je tady 100 let za opicema podle mýho, a nějaký jako extra alternativní metody, které umějí být přínosný, dát jako k sobě a jít cestou toho středu. I když je prostě čtvrtek, tak být ve středu. A protože já si myslím, že je dobrý jako samozřejmě jako ve všem, a to je jedna z věcí, který ten školský systém jako popírá, vycházet ze sebe a z nějakých jako vlastních prožitků. A já vím, že prostě jedna z mých největších frustrací v době, kdy jsem docházel do školy, byly známky prostě. A teď už je jako milionkrát dokázaný, že tenhle ten systém je prostě traumatizující pro děti a že je tady spousta jako jiných variant, kterým se dá nahradit. A stejně furt jako kdo je zastánce stávajícího školského systému, kdo tady jako tvrdí, že to je jako správný. Tady vlastně ta protistrana ani není, ale je tady spousta jakoby stran, který, já myslím, že tady chybí ta diskuze, že to je jakoby to hlavní, co tady chybí, aby se ty lidi, kteří mají nějaký jako konkrétní názor, někde sešli na konkrétním místě a udělali nějaký konkrétní závěry v rámci nějakého kongresu prostě. A z toho pak vyšel, to je jako problém vůbec třeba neziskovek a toho všeho, že tady je spousta jako dobrých názorů a lidí, kteří to myslí dobře, ale v tom je ta společnost rozdělená, že ty lidi, kteří chtějí udělat tu změnu, tu pozitivní změnu, vlastně přes nějaký jako drobný niance v rámci svých názorů nejsou schopní domluvit se s tou druhou stranou. Proto já jsem prostě zastánce toho, aby tady fungovaly nějaké jako místa nebo instituce, kde je možnost nahnat lidi, kteří si mají popovídat k danému tématu, z toho by vznikl nějaký výstup a to se pak jako jednotný výstup dávalo projednávání do parlamentu, do senátu a by tady vznikly jednotné stanoviska, protože tím, že bude tady tisíc lidí křičet nějaké svoje názory, tím se prostě nic nezmění, bohužel. Jako. Jenom malý dodatek, když se budeme vyjádřit, Tamara, ta diskuse se vede, snažíme se vlastně jako Edwin tu diskusi zprostředkovat, ale mohu vám upřímně sdělit za ty roky, kdy se na tom podílím, že je velmi těžké dosáhnout jakéhokoliv konsenzu s lidmi, kteří se domnívají, že ten vzdělávací systém je v pořádku a že vlastně jej není třeba žádným způsobem vyvíjet, naopak zachovávat či vracet se zpátky. A zatím to tak vypadá, že v té majoritě společenské převažuje tenhle názor nad potřebou teda podívat se dopředu a volit nějakou cestu vývoje, progrese, říkejte tomu jakkoliv, nechci říkat vždycky, že to nutně musí být nějaká reforma, ale prostě nějakého vývoje, nějaké evoluce vpřed. A tahle diskuse skutečně, ne že by se nevedla, ale nedaří se a naopak se zdá, že vlastně s tím, jak se společnost, jak se možná v určitých vrstvách nebo v určitých rovinách ta společnost víc a víc rozchází názorově, což lze vidět i na té politické scéně, tak se do toho projevuje, že prostě i názor na to školství, protože já bych vám mohl perfektně identifikovat, kdo, jaké skupiny politické, jaké názory na vzdělávací systém mají. No, a to bychom se ale dostali úplně někam jinam. Hmm. Tak třeba možná i tvoje zkušenosti. Jestli ještě můžu. Jenom mě totiž, jak jsem byl u těch slov, že my říkáme, že chceme pro svý děti to nejlepší. Jo. Ale přitom pak, když se člověk retrospektivně podívá zpátky a vidí, co všecko jeho samotného v té škole štvalo a stejně to těm dětem teďkom jako zase vracíme a říkáme, no to musíš prostě zvládnout. A přitom tady už jsou ty alternativní způsoby, nebo alternativ už zase zavádějící. A jsou tady způsoby, kterýma se
dá vyhnout tomu traumatizování z těch konkrétních věcí, ze kterých my máme ty traumata a který se dá jako konkrétně, teď jsem tady jmenoval za všechny to známkování, a jsou tady, tady prostě spousta jiných variant, jak se to dá dělat. A my, to si myslím, že tam by to mělo začít především u těch rodičů, kteří by měli chtít tu změnu. To je prostě na tý poptávka dělá... Typické, dívej se, já jsem to přežil, ty to taky přežiješ, podívej se, jak jsem vzdělaný, vychovaný člověk. A já třeba nejsem tady toho jako dopadem, protože já jsem měla to štěstí, že v 94. roce, když já jsem nastoupila do první třídy, tak jsem se v Dobřichovické základní škole, klasický, tradiční, dostala do třídy člověka, který se jmenuje Naděžda Firstová. A to byl člověk, který si v té době prosadil slovní hodnocení, prosadila si vlastně svůj vlastní učící způsob toho, aby naplnila ty osnovy, které jsou teda předepsané, které ten učitel teda má jako na, ve své zodpovědnosti. A ona nás prostě učila tomu, abychom uvěřili v sebe samotný. A třeba ta její jako výchova fungovala tak, že ty lavice byly v kruhu, ona za svý peníze koupila koberec, který tam prostě rozbalila uprostřed té třídy, a my jsme vlastně většinu toho dne trávili v tom kruhu. A když třeba nikomu nešlo počítání, byl v tom fakt jako marnej a jako markantně byl jako slabší než ty ostatní, tak ona toho člověka vzala, posadila ho doprostřed toho kruhu a řekla, tak, teďka tady sedí 30 tvých kamarádů a vy, každý z vás, jeden po druhém ho za něco pochválíte a každý za něco jiného. Takže ten člověk, který byl vlastně v emoci toho, že je úplně k ničemu a že vlastně neumí počítat, jako tady třeba vedle Tomáš nebo tady jako ty, tak vlastně dostal 30 pochvál, který ho totálně zpevnili a dodali mu vlastně energii k tomu, aby vlastně pokořil nějakého čertíka v krabičce v podobě nějaké matematiky. Nebo nás učila vyjmenovaný slova si zpívat, učila nás hrát český pověsti jako divadlo. A já vím, že ty první 4 roky mého života na základní škole jsou stavebníma kamenama pro celý můj život, ze kterých dodnes čerpám každičkej den. A proto se snažím našim dětem společně s Tomášem poskytnout nějakého takového člověka, který na ně bude tímhletím způsobem působit. A nebude to Valzovská škola, Montessori škola. Myslím si, že je dobrý na ty věci pohlížet právě komplexně a brát ty nejlepší věci, které nejlíp fungují, a vytvářet vlastně takový učící systém, který je na míru vlastně každý individualitě. Mm. To je takové moje přání, jako možná totálně jako idealistický, ale myslím si, že právě ta společnost nechce, abychom byli všichni stejní, přeci ne. To se mi hrozně líbí a mi se na tom líbí to, že se to dělo ve veřejné škole. No. Kam bohužel tyhle ty lidi jsou pak strašně šikanovaný. Ale ona systému dostávala pranýř, no, a my jako ta třída jsme byli vnímaní tou základní školou, těma ostatníma Ačákama a Cčákama, jako ty divňáci. Ty, co nemají přestávky každé 45 minut. My jsme měli jakoby dvouhodinový blok, který byl literatura s dějepisem a s vlastivědou jako dohromady, a pak byly tyhle ty jako praktické věci. Ale jako nebyli jsme vnímaní jako stejně. Byli jsme jako divňáci, ale byli jsme tak strašně silný kolektiv, že nám to bylo úplně jedno, že ta škola pro nás vlastně znamenala ta třída. Skvělá inspirace. Mimochodem na chodí můj syn, paní Firstová už tam pravděpodobně neučí. Nevím o tom, že by se tam něco takového dělo. Bohužel se to většinou stojí na tom, že nějaký aktivní učitel nebo ředitel, který se o něco snaží, ale jak říkal nedávno Robert Čapek v rozhovoru pro DVTV, tak tihle pedagogové často bývají vlastně objektem, že, zesměšňování, ztrapňování, že, prostě snahou, že, prostě v podstatě jako vytlačit mimo. Ještě bych k tomu ráda řekla, že vlastně to, že se to podařilo právě v tom 94. roce, bylo taky ale tím, že ta naše třída těch dětí měli rodiče, kteří na to vlastně přistoupili. Jo. Ona vlastně řekla, já mám tuto tu alternativu, já nechci známkovat vaše děti, protože si myslím, že to je v nepořádku. A oni to museli odsouhlasit. A byly to vlastně fakt jako otevřený mysli těch rodičů, kteří řekli, OK, my to jako zkusíme, jako být těma pokusnýma králíkama, protože vlastně tam nebyla žádná behind story předtím. Jo. A ona třeba i vysvědčení nám psala každému tomu rodiči, ona napsala dopis v podobě toho vysvědčení, který mělo 2 stránky. Vlastně jako, kým je tvoje dítě, když s ním ty nejsi? Jak na tebe, jak působí na mě. Ona prostě byla naprosto jako anděl pro mě, jo. A takže já jsem nesla vysvědčení. A nebylo to trauma, protože já jsem nesla mojí mámě zprávu o mě. A moje máma si s láskou a s totálním nadšením u kávy jako s mým tátou přečetla. A to byl nádherný rituál toho, že ukončila jsem nějaký rok a oni se přečetli a řekli, je, tady tvoje paníčka píše, že ti jde tohle a tady něco nejde, tak jako, to bys mohla trošku jako zapracovat. A ten rozdíl toho, jak ty dvě děti, to, který bylo tady v tom kruhu a dostalo support těch spolužáků, chodí do té školy s rozdílem toho, který je pak v té normální třídě, a je to ten pětkář, ten Honzík, který je úplně, ty seš tak hloupý na tom. Zadní lavice, že? A jde do zadní lavice a je vyčleněný. A my takhle vlastně jako tvoříme ty
ty vyčlenince, ty vyděděnce v rámci té společnosti na základě toho, že mu nejde jako matematika, tak se z něho, tak už mu vlastně jako předpovíme to, že z tohohle člověka nic nebude. A přitom to mohl být prostě básník, že jo, nebo jako já nevím, kdo, cokoliv jinýho. Ale prostě to, jak se, jako, a to je právě to, že potřebujeme, já jsem s tím byl konfrontovaný pak i na vysoké škole a úplně mě šokovalo, že to takhle jako funguje vlastně všude, ta tendence jako vytvářet prototyp nějakého člověka, který bude vyhovovat prakticky všemu, ale zároveň vůbec ničemu, protože v momentě, kdy člověk jako začne v sobě popírat nějakou svoji přirozenost, tak nemůže být jako šťastný ve svém životě. A v momentě, kdy bude školství chrlit, nebo školský systém chrlit nešťastný lidi, kteří jako jsou učení popírat vlastně nějaký svoje jako přirozeno, tak nemůžeme žít ve šťastné společnosti logicky. Tři takeaways pro, zase pro diváky, že jo, z toho, co jste říkali, padla první věc. Rodiče jsou zodpovědní za to, co se děje dokonce i v té škole. A pokud navážou vztah s učiteli, tak jsou podle mě schopni, domnívám se, dosáhnout určitého posunu v rámci té jedné třídy. Dokonce nemusíme reformovat systém zhora, že jo, prostě, když by to šlo ze spodu. Takže předpokládám, že se nás dívají rodiče, kteří jsou tohohle typu a že rádi půjdou dělat něco za to, aby ten veřejný vzdělávací systém se zlepšil. A ne, abychom si tady vytvářeli paralelní vzdělávací systémy, o tom jste taky mluvili.